Ve jménu Otce i Syna Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista i láska Otcova i společenství Svatého Ducha tě s vámi se všemi. Ježíš kráčí dál ve své církvi. Jeho přítomnost dává sílu misionářům, otevírá srdce člověka, aby byl štědrý. Slyšíme to i v dnešním prvním čtení. Starost má charitativní sociální služba církve. A tak litujeme, jestliže nás velikonoční čas neotevřel pro aktivitu, pro horlivost, pro službu. A v kajícnosti volejme, smiluj se nad námi, Pane. Kaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, žijoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Správné, abychom my zanedbávali Boží slovo a sloužili při stole.
Proto, bratři, vyberte ze svého středu 7 mužů, kteří mají dobrou pověst a jsou plní ducha a moudrosti, a my je ustanovíme pro tento úkol. My však se chceme nadále věnovat modlitbě a službě slova. Tento návrh se zalíbil celému shromáždění. Vyvolili tedy Štěpána, muže plného víry a ducha svatého, dále Filipa, Prochora, Nikanora, Timona, Parmena a Mikuláše, proselí z Antiochie. Postavili je před apoštoly a oni na ně za modlitby vložili ruce. Boží slovo se šířilo stále více a počet učedníků v Jeruzalémě velmi rostl. Také velké množství kněží poslechlo a přijalo víru. Slyšeli jsme slovo Boží. Aleluja, aleluja, aleluja.
Ježíš řekl svým učeníkům, ať se vaše srdce nechvěje. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby nebylo, řekl bych vám, že odcházím vám připravit místo. A když odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu si vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Cestu, kam já jdu, znáte. Tomáš mu řekl, pane, nevíme, kam jdeš. Jak můžeme znát cestu? Ježíš mu odpověděl, já jsem cesta, pravda a život. Nikdo nepřichází k otci než skrze mne. Kdybyste znali mne, znali byste i mého otce. Nyní ho znáte a viděli jste ho. Filip mu řekl, pane, ukaž nám otce a to nám stačí. Ježíš mu odpověděl, Filipe, tak dlouho jsem s vámi a neznáš mě. Kdo viděl mne, viděl otce. Jak můžeš říct si, ukaž nám otce. Nevěříš, že já jsem v otci a otec je ve mně? Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám za sebe, to otec, který ve mně přebývá, koná své skutky. Věřte mi, že já jsem v otci a otec je ve mně. Když nevěříte, věřte aspoň pro ty skutky. Amen, amen, pravím vám. Kdo věří ve mne, i ten bude konat skutky, které já konám, ba ještě větší bude konat, protože já odcházím do otce. Slyšeli jsme slovo Boží. Vy jste lid vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid patřící Bohu jako vlastnictví. A to proto, abyste také rozlišovali, jak veliké věci vykonal ten, který vás povolal ze tmy ke svému podivuhodnému světlu. Ty nás povolal ze tmy. Víte, že tento obraz vyjadřuje život člověka, který nevidí. Život člověka, který je slepý vůči Bohu. Protože žije jenom v zajetí hmoty. Pohybuje se třeba ve světle, ale vidí jenom věci kolem sebe. Není schopen prohlédnout, neboli nemá ten zrak víry, takže zůstává uvězněný v temnotě. A Bůh povolává člověka k tomu, aby se mu otevřeli oči, aby prohlédl. Ten, kdo se nechá pozvat tohoto božího díla, je nejprve sám obdarovaný. Takže když Pavliš formuloval to svoje heslo, tak vyjádřil ho dvěma slovy. Smiloval se nad ním a povolal. Povolal ho k následování. Takže nemyslíme si, že povolání ke službě je jako zaměřené jenom na to, aby člověk byl užitečný druhým. Je to povolání především tomu, aby ten člověk, ten levý, co sedí na té celnice a měl na starosti jenom, kolik si tam vydělá, že myslel jenom na tu dá se říct, jako prosperitu toho svého úřadu, že ten člověk byl tímto osvobozen z toho otroctví jaksi věcem. Byl sám nejprve obdarovaný, osvobozený a povolený tomu, aby to bohatství, kterému se předtím věnoval, věnoval už tolik pozornosti, aby viděl jiné hodnoty. Aby získal Boží království. A my jsme vědci, tedy také povolání k tomu, abychom měli účast na tomto božím životě, abychom byli skutečně tím lidem vyvoleným královským knížstvem, které přináší také ty duchovní skutky ochoty se darovat obětovat.
je nutné, aby tato apoštolská služba dále pokračovala, aby se dostávalo toto bohatství všem, kteří jsou povoláni, aby byli nositeli tohoto božího života. Apoštolové se toho dobře vědomí a také viděli, že ta jejich služba se má zaměřit na modlitbu a hlásání božího slova, že nemá sklouznout nějakým dalším aktivitám. Proto v tom dnešním prvním čtení jsme slyšeli o povolání takové charitativní služby, že starat se o potřebné ve farnosti, konkrétně v té prvotní církvi, tam byl ten konflikt mezi řecky mluvícími křesťany a hebrejsky mluvícími, mezi těmi, kteří se obrátili ze židovství a z toho okruhu Řecka. A zdálo se, že jako tam je nějaká nespravedlnost. A apoštolové byli pokušení to řešit, ale zvítězilo to podstatné poslání. Protože když budou úspěšně volat člověka k obrácení, tak ten člověk, který se rozhodl pro Ježíše Krista, je schopen potom být spravedlivý a je schopen mít to sociální vnímání. Proto také bylo řečeno, staňte se živými kameny chrámu, stavby, která je duchovní a která má jiné vlastnosti, než nějaká stavba jenom z kamene. Že? Víte, že živý chrám, ten má, abych tak řekl, ruce, má oči, má nohy. Ten živý chrám je schopen sloužit potřebným, vnímá ty, kteří jsou v nějaké nouzi. Že v tom kamenném chrámu, jak řekl, jenom v nějaké stavbě, ať už by to byla románská nějaká rotunda nebo gotická katedrála, jsou ty stěny lhostejné vůči tomu, kdo tam je. Ale není lhostejný Bůh, který je nositelem právě toho probuzení, že vlastně člověka, který si žije v pokušení jedinou sám o sebe, jedno se stává apoštol, misionář, člověk, který myslí na druhé. Že ten Levi také opustil tu svou výnosnou činnost a stal se zvěstovatelem Božího království. Svatý otec František říká, že pro člověka je tím hlavním pracovním úkolem, to tak doslova, že to pracovním úkolem, poznat Ježíše Krista. A to proto, že z toho poznání Krista plyne všechno ostatní užitečné pro tenhle svět. Když člověk pozná Krista, tak není hluchý a slepý, že třeba tohle světa. Znovu reaguje na různé situace, třeba teď jsou to ty povodně, určitě budeme zase myslet na to, jak přispět na pomoc do Srbska, Chorvatska, tam Bosna, Hercegovina. A jsou další události, víte, že se týdnu převrátil další trajekt, kde utonul spoustu lidí, teď se v Koreji tam zřítil nějakého uchodníku, zase plno vdov na sirotku těch, kteří trpí touhle událostí. Jestliže jsme solidární, jestliže máme jaksi nějaké vnímání, takovou sociální spravedlnost, tak nás to nutně musí vést k nějaké odpovědi, že nutně musíme na to reagovat. A proto je třeba vidět tu přítomnost Boží ve světě a ta už potom, ta skutečnost, že člověk se obrátí k Ježíši Kristu, ho přetváří, stává se jiným člověkem. Je vyveden z takové temnoty, sebestřednosti ke službě. A tak návaznosti na to bych chtěl ukončit toto slovo provolání našich biskupů,
kteří nás vyzývají k účasti na volbách do Evropského parlamentu. Takže ty se uskuteční 23. a 24. května. A tady je psáno, i když se někdy zdá, že jsou méně důležité tyto volby než volby vnitrostátní, v mnohem je tomu naopak. Evropské normy dnes velmi ovlivňují nejen ekonomiku, ale i postavení rodiny a sociální politiku. Určitě zdravotnictví, školství, všechna ta odvětví. Dohromady se jimi řídí 500 miliard lidí a jsou často vnímány jako součást jakési obecné morálky, již dodržování je přímo v jednotlivých státech vyžadováno. To je velká příležitost, ale také i velké riziko. Pokud se těmto pravidlům nevyjádříme, pokud se v nich nepokusíme udržet ducha evangelia, bude to špatně. Zvláště bychom si přáli, abyste se o to zasadili vy, mladí lidé, tradičně nejodvážnější obránci pozitivních hodnot. Všichni vás proto prosíme o účast ve volbách a o podporu těch kandidátů, kteří jsou připraveni hodnoty evangelia evropské politice prosazovat a hájit. K tomu vám společně žehnáme vaši čeští a moravští biskupové.
Zívejme našeho Pána Ježíše Krista, který je cesta, pravda a život, a s důvěrou prosíme. Prosíme za Jány, aby se jejich služba účinně projevovala v životě církve. Prosíme, tě vyslyš nás. Prosíme za všechny lidi, aby přišli skrze tebe k Otci. Prosíme, tě vyslyš nás. Prosíme za pomoc při plnění našich povinností v rodině, práci a ve společnosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za všechny, kteří zemřeli v naději na vzkříšení, aby brzy dospěli k místu, které si jim s láskou připravil. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za Františka Alžbětu Nebulovi, dvoje rodiče, Růženu Vejlovu a Karla Maříka, Josefa Elingera, rodiče a duše počistci, rodiče Lorencovi a dva syny. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane Ježíši Kriste, Synu věčného Otce, který jsi se za nás obětoval, zemřel a slavně stál z mrtvých, buď s námi po všechny dny, jenž již a králuješ na věky věku. Amen. Naplnil skutečnosti kříže,
On je náš kněz, náš oltář, náš pravý a jediný beránek. On všechno s tebou smířil. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Neboť když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával si učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal si učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Veď je dokonalosti lásky, jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem a se všemi, kdo jsou pověření, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději na vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všem, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s těmi apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jsi na nebesích, a
našim nohům svůj mír. Smiluje se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůli naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť žiješ a kravněš na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. S tebou. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoj.
Modleme se. Svými svátostmi nás, Bože, uvádíš do nového života. Pomáhej svému lidu, ať se nevrací k tomu, co je staré a špatné, a vytrvá na cestě k tobě skrze Krista našeho Pána. Amen. Zítra jsou bohoslužby v Menharticích 18 hodin. Úterý je památka svatého Klementa Marie Hopalera, kněze a svatého Bernardina Sienského. Ve středu svátek výročí posvěcení Brněnské katedrály. Ve čtvrtek jsme u svatého Jakuba. Stejně tak v pátek je přesunuta bohoslužba zde z farního kostela do Podolí. Je to takzvaná noc kostelu, takže začínáme svatou Podolí a na to potom naváže program Dětí pro děti, pro rodiče. Májová pobožnost. Bohoslužba Bohově jako obvykle 19 hodin. Potom zde v farním kostele zazní ke hudební skladby a také nějaká dueta. To je od 21 hodin do 22 a ve 22.30 v kostelíku svatého Víta jsou zpívané vešpory a meditace nad Božím slovem. Takže v tyto časy jsou naše tři kostely otevřené pro návštěvu, kteří přes den třeba se neuvolní nebo chtějí si užít toho soukromí. V sobotu, jako obvykle, příští neděle je 6. velikonoční. Minulou neděli jsme ve tři sestry mluvili o povolání duchovnímu stavu, zasvěcenému životu. A dnes nám to bohoslužba slova připomněla, že je důležité poslání, poslání modlitby v klášteře, že zasvěcené, zasvěcenějšího poslání Božího slova, hlásání evangelia. To proto, aby se nikdo nemusel nacházet v temnotě, aby člověk byl osvobozen od takových těch životních nejistot, od závislosti na všem možném. Aby také i v nějakých svízelných situacích, kdy se to týká jeho zdraví nebo dokonce i života, aby neviděl tu temnotu jenom, ale aby viděl také to světlo nepomíjícího života. A tak nás Pán chce obdarovat všechny, ale vždycky k tomu někoho potřebuje. Potřebuje ty, kteří přijmou toto poslání, kteří si vyvolí úděl, který jim nebude udělat. Vyprosme si k tomu požehnání. Pán s vámi. Požehnej vás, že moudří Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.